Teď máme pro vás připravený jeden kvíz, chcete-li hádanku. Unicycle, monocycle, monokolo nebo taky žirafa. Tušíte, o čem mluvím? Všechny tyto názvy označují jednokolku, tedy dopravní prostředek podobný tradičnímu bicyklu. Ovšem s tím rozdílem, že si na něm, jak už název napovídá, musíte vystačit pouze s jedním kolem. V běžném provozu se s takovým přibližovadlem nesetkáte. Uplatňuje se spíš při artistických vystoupeních ve znělce večerníčku a od 80. let minulého století se na něm taky závodí, a to hned v několika disciplínách. Ochočit si ho ovšem není vůbec snadné. My vám teď ukážeme, jak na to. Vznik jednokolky se datuje do počátku 18. století, kdy Němec Karl Friedrich Christian Ludwig, svobodný pán Dreis von Sauerbronn, předvedl obyvatelům Mannheimu Laufmaschine, neboli běhací stroj. A jak se na tomhle přibližovadle vůbec jezdí? Je důležité držet se, buď to zdi, nebo mám dva kamarády, následně si zkusit jenom, jak to reaguje, jo? Protože to reaguje jinak než kolo, takže zkusit čtvrtotáčky dopředu, čtvrtotáčky dozadu, tak jdu podél zdi třeba 50 metrů a když už zvládnu tady to, tak je dobrý jít kolmo od zdi. Vzpomínáte na legendární bratry Pospíšilovi? Mnohonásobní mistři světa v kolové se v době své největší slávy proháněli v tělocvičně právě na jednokolce. Kvůli tomu, aby jsme měli rovnováhu, tak nám trenér právě ordinoval i jízdy na jednokolkách a my jsme dokonce hrávali házenou. Na jednokolce? S naším balonem z kolové, s tím těžkým 600 gramů. A na jednokolce jsme jezdili a házeli jsme si balon a brankář musel stát na té jednokolce v brance a chytat. V Československu nejvíc spopularizovala jednokolku znělka televizního večerníčku. Svět ovšem začala dobývat díky Kanaďanovi Chrisu Holmovi, který před několika desítkami let přišel s nápadem vyrazit s tímhle strojem do terénu. Postupně se pro něj našla další využití a v každé disciplíně se jezdec orientuje na něco jiného. Tak já se specializuji na sjezd jednokolek, takzvaný downhill. A je to vlastně o tom, že se jezdí v lese, že se jezdí z kopce, může se jezdit i do kopce. Jezdí se i maratony v terénu, v lese, na rovince. Taková jízda vyžaduje dokonalé zvládnutí techniky. A jaký styl a terén má nejradši Jan Řeháček? Já jezdím trial. Trial je o tom o překonávání překážek, skákání na překážkách, jde tam hodně o výskoky, o přesnost, o stabilitu. Já to obdivuju, protože to je právě to, co je u toho potřeba. Rovnováhu, cit a potom tu odvahu. Kolikrát člověka mrazí v zádech, když vidí, jak na té jednokolce nebo na kolech se pouští z těch skal. Světový rekord ve výskoku je bezmála 140 cm. Téhle mety Honza zatím nedosáhl, ale pracuje na tom. A ve chvílích odpočinku se uklidňuje jízdou po koleji. Kromě klasických jednokolek na lidský pohon ovšem existují už i stroje modernější. To je vlastně takový kříženec Segway a jednokolky. Má to v sobě gyroskop, nějaký akcelerometry, bůh ví, jak to funguje. Důležité je, že to usnadní tu výuku. Možná si právě lámete hlavu nad tím, jak může někdo řídit bez řídítek a brzdit bez brzd. Ne, nejsou v tom žádné čáry. Může za to technika a trocha šikovnosti. Dopředu a dozadu to stabilitu zřeší za vás. Čím více nakloním, tím rychleji jedu. Když se zakloním, tak zase zabrzdím. Takže dopředu dozadu nepřepadnu a jediné, co řeším, je stabilita vpravo vlevo. A tohle je Filip. Jeho oblíbenou disciplínou je takzvaný flatland. Což jsou triky na rovné ploše, protože je to prostorově nenáročný a můžu na tom jezdit prostě klidně 3 hodiny. V tom fletu jde vlastně o ty triky hlavně, že tam nejsou ani tak ty skoky do výšky, jak v tom triálu a tak, ale spíš tam jde o ty triky, jako například různý protočky pod sebou. Kdo umí, umí. My lajci můžeme jen obdivně zírat. Ochočit si jedno kolo uměl i Jindřich Pospíšil. Ovšem to bylo před 30 lety. Jestli pak by si troufl ještě dnes? Můžu vám dát pomocnou ruku? Já bych radši o pomocnou ruku, protože to je ta nejistota, jo? A už můžeme jet. Je, pozor, tak se dostanu.
Dobrý, už to půjde. Jindřichu Pospíšilovi už přece jen s přibývajícími křížky trocha obratnosti ubyla, ale pro mladé příznivce pohybu, akrobacie a adrenalinu může být jednokolka pořádnou výzvou.